Tak Na zdraví na karty mandu. a na budoucího krále. Na zdraví. Na krále. To. Určitě. Dobrý podaný. Teď jdi. Ukaž, jaké je v tobě zvíře. Ukaž, ty jsi novým panovníkem. A budeš poroučet, Ano. ti nemůže vládnout. Ano, Ulster je můj, karty Mandua je moje, všechno je moje. Jdi a ukaž svoji sílu. Přesně tak! Karty Manduo! Karty Manduo! A kucholejne, chtěla jsem Karty Manduo! Kucholejne! Budeš moje! Já budu král! Nech mě být! Že král bude moje! Moje! A kdo se nepodvolí králi Kochojnovi, to jednou proždy ztrestá! Nech mě být! Budeš moje! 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 Slyšíš? Moje! Moje! Já budu král! Já usednu tady! Pojď! Já budu král! Já budu vždycky vládnout! Já Kuchulejn! Protože tak to bylo řečeno! Co to? Hodláš se mi Ano, já nevím, co se stalo. Jako kdyby to ani nebyl on. Královno, jste v pořádku? Já nevím. Co s ním uděláme? Pokusil se vás zabít. Co navrhujete? Královno, měl by se nechat popravit, vždyť napadl panovníka. A zákony v tomto případě mluví jasně. Popravit, ale vždyť to nemůžeme. To nemůžeme. Ničilo by to morálku celé armády, když by jsme jejich hrdinu, který stál v každé válce vedle nich, popravili. Možná bychom jej mohli popravit v tichosti. A sdělit, že zběhl. Protože zběhy a zrádce mají lidé ze všeho nejméně rádi. A myslím, že je nenávidí víc než své nepřátele. Ne, to nemůžeme. Lidé by si všimli, že při další bitvě by nebyl s nimi a zběh. On a zběh vždyť stál v každé bitvě. Víte co? Vykážeme ho z města. Královno, doporučuji ho zabít. Nevíme, co se s ním může stát, co se toho napadne. Vykážete ho z Ulsteru. A pokud se do něj ještě někdy přiblíží, bude popraven. Postaráte se o to, prosím. Ano, královně, sám nám to dopadne. To vaše rozhodnutí, královno. Dobrá. Odveďte ho. Co se to děje? Kam mě vedeš? Kam mě to vedeš? Co se to se mnou děje? Bolí mě hlava. Co jsi zač? Co jsi zač? Ne, nemůžu ho zabít. Ale proč mě sem odvádí? Proč si mě sem odváděl? Byl jsi vykázán z království. Z jakého království? Z Ulsterského. Vůbec nic si nepamatuju. Co se stalo? Napadl si královnu. To nemůže být pravda. Kdo vlastně jsem? Kdo jsem? Nepotřebný ho zap. Ne! Ne, nechte ho!
Nechte ho! Přivaž ho k opětnímu kameni. Ne. Je to tak správně, královno. Velice správně. Jste spokojená s mojí službou. Prozatím ano. Královno? Ale, pít to. Musím ti poděkovat. Odvedl jsi skvělou práci. Nečekala jsem, že to zvládneš tak rychle. To je samozřejmostí, královno. Na mé služby se můžeš spolehnout. Jen mi prosím odpověz. Jak si vlastně Cartimandu přesvědčil, aby se vzdala svého nejlepšího bojovníka? Víš, Maeve, bylo to jednoduché. Pouze jsem zařídil, aby projevil svoje divoké já. To byl velmi dobrý nápad. Kuchulejn je divoký pes. Choval se jako pes. Já jsem zkrátka za pomocí drobného odvaru z černých hub zařídil, aby tu svoji divokost projevil naplno. A navíc si vůbec nic nepamatuje. Velice dobré. Děkuji ti za služby. Zatím můžeš jít. A ještě Královno, co s ním chcete udělat? to už není tvoje starost. Dobrá, než odejdu, ještě bych vám chtěl sdělit jednu informaci. Zítra po severní straně řeky pojedou vozy ze zboží. Pokud se vaši bojovníci ukryjí přímo v lese, nebudou mít obchodníci žádnou šanci a Úster tím opět oslabí. Děkuji. Zůstaňte si. Není zač, královno. Nechte mě. Já vám nic neudělal, co tady se mnou chcete dělat? Já nevím, kdo jsem, nechte mě, prosím. Tak ty nevíš, kdo jsi? Ne. Prosím, nechte mě. Prosím. Ty jsi dobrý spojenec. Já vám nic neudělal. Já o žádných stranách nevím, nechte mě na pokoji, nic si nepamatuju. Prosím, objevil jsem se v lese. No. Já jsem nerozumím vašim intrikám, nevím, kdo jsou vaši nepřátelé, nevím, kdo jsem já. Nechte mě. Slyšel jsi někdy o rituálu získávání protivníkovi síly? Ne, já nic nevím, ne. Nemusíš nic vědět. Je dokonalá královna, vemte si jeho sílu. Já vám ho podržím. Není třeba. Morigano! Ne! Morigano! Ne! Morigano! Ne! Ne! Přijmi krev tohoto vojáka na své posílení. Ne, ne, já vám nic neudělám. A daruj mi ne! jeho sílu. Ne! Zab ho! Sama královna May! A ty seš kdo? Já jsem hrdina May! Jiného bojovníka Kuchulejna nejen ze spáru Jsem tu, abych zachránil i ze Kuchulejn. samotných spárů Nebudeš smrti tu dlouho. zachránil tajemnou přítel Gwaine. Kuchulejne,
v pořádku? Obo. Kuchulejne. Pojď. Haló? Je tu někdo? Pojďte dál, pojďte. To je můj přítel Kuchulejn. Byl zraněn. Váš přítel je vážně zraněný. Co se stalo? To je strašně složité. Každé zranění je složité. Co se mu stalo? Byl napaden královnou May. Prováděla s ním nějaký rituál. Přišlo mi to, jako kdyby se snažila získat jeho osobní sílu. To je ta nejčernější magie. Snaha vzít si vlastní sílu z obětí. Ale tak pomůžete nám. Ale pomůžu vám. Udělám, co bude v mých silách. Má velikou horečku. A ta rána se mu hodně zanítila. Počkejte, přinesu to. Kuchulejne. To je měsíček rolí. Dělám si léčivý nápoj a ten. Jak to, že vy nejste zraněni? Já jsem se trošičku opozdil. Přiběhl jsem, až když bylo po všem. Nakonec jsem ho zachránil ze spádu královny May. A jak se jmenujete? Mé jméno je Gwaine. Ano. Jsem Kuchulejnův přítel. A on je Kuchulejn? Ano, Ale to je známý bojovník z Ulsteru. ano, je to člen Ulsterské královské gardy. Nyní bojuje pod praporem královny Cartimandovy. Ale nebude to na krátký čas. Léčba bude trvat dlouho. Nechceme vás tady nějak rušit nebo obtěžovat. Chraň Bůh. Jsem druidka Brian a žiju tady ve své svatyni. Daleko od lidí a ráda vám poskytnu své pohostinství. Dobrá. Děkuji vám jak já sám, tak jsem si jistý, že vám děkuji i samotný Kuchulejn. Z Ústeru museli poslat někoho, kdo Kuchulejna sledoval a osvobodil. To není možné, královno. Myslím, že mi něco tajíš. To opravdu není možné, královno. Vždyť o napadení věděli pouze 3 lidé a 2 z nich jsou stále v Ulsteru. A co když ti Cartimandua nedůvěřuje tolik, jak si myslíš? Ale no tak, Cartimandua mě má za nejlepšího přítele a Kuchulejna už opravdu ráda nemá. Pak tedy nechápu, kdo byl ten muž, kdo napadl můj tábor. Mimochodem, královno, podařilo se vám ho zabít? Zabít ne, ale je zraněn natolik vážně, že v těchto lesích nepřežije. A jen tak mimochodem, co nevidět, to znovu napadneme Úster. Královno, myslíte, že to je dobrý nápad? Ty se opovažuješ znevažovat mé rozkazy? To určitě ne, nicméně myslím si, že ještě nenastal správný okamžik pro napadení města. Jestli ti Cartimandua dovoluje, aby si s ní choval jako k malému dítěti, tak to raní zkoušej dál. Ale rozhodně nemáš právo znevažovat mé nařízení. Omlouvám se, královno, nechtěl jsem se vás dotknout. Pohled na mou armádu, je silná a připravená bojovat. Zatímco síla Ulsteru stála na síle jednoho jediného muže. A ten je teď nejspíš mrtvý. Královno, máte úžasnou armádu, nicméně opevnění města je opravdu silné a pokud jej nepřekonáte, dopadnete stejně jako posledně. To máš nejspíš pravdu. Zajistíš mi tedy vstup do města? Královno, to nebude vůbec jednoduché, vždyť na hradbách jsou stále hlídky. Ty to zvládneš. Vynasnažím se, královno. To bys měl. Nyní se vrať do Ulsteru a zjistí, jak jsou na tom líp. Děkuji, královno.